Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Ta cesta z Evropy do NFL je ohromně dlouhá a vlastně se pořádně Čechovi se nepovedla vůbec ještě. To je největší frustrace quarterbacka, když spoluhráči nedělají to, co mají, protože zavoluje pak ten quarterback a prostě hodí míč na místo, kde má být receiver, on tam není. Pochopitelně, že ani dnes nebude chybět v Ušáku domácí úkol, tedy krátké video, které připravil host, jenž si za chviličku do křesla sedne. Už od základky dělám domácí úkoly na poslední chvíli, takže cestou teď na interview k Jardovi Bosákovi dodělávám, co jsem dostal za úkol, co vám říct. Podívejte se na Super Bowl, kdybyste to neměli v plánu, tak to udělejte. A jestli nemáte rádi americký fotbal, tak se na něj nekoukejte, ale bude to show, tak třeba zjistíte, že ho rádi máte. Protože to je prostě událost, která se děje jenom jednou za rok. A jestli si k tomuhle sportu najdete cestu, tak vám držím palce, protože to určitě stojí za to. Mým dnešním hostem v Ušáku Jan Dundáček. Dobrý den. Dobrý den. Honzo, nejste tady úplně náhodou, protože si povídáme těsně předtím, než se bude hrát ta největší sportovní akce, kterou zná Amerika a možná celý svět v tomhle období, Super Bowl. Vy jste dlouhá léta ten nejúspěšnější český hráč amerického fotbalu a zároveň taky komentátor. Tak jak se těšíte, že si zrovna tenhle mač dáte? No, těším se samozřejmě ohromně, protože je to v podstatě svátek už dneska pro celý svět, který sleduje americký fotbal. I v Čechách ta komunita ohromně roste a myslím si, že ten zápas má našlápnuto na to být opravdu dobrý. A vlastně poprvé ve své komentátorské kariéře to budeme i s Honzou Štydlerem komentovat, takže o to víc se těším samozřejmě. Příprava je taková kontinuální a pořád člověk sleduje vlastně všechny zápasy, dělá si nějaký průběžný přehled toho, co se děje v lize. A na ten Super Bowl to bude muset ještě okořenit, protože tam samozřejmě to bude vypjatější a bude tam víc prostoru na ty zajímavé informace, takže tam to bude ještě delší. Jste ta absolutní česká špička, několika šestkrát vyhlášen nejlepším hráčem? Asi jo, já to abych pravdu řekl úplně, že se nesleduju, takže... Ale přitom vy jste se k americkému fotbalu dostal relativně pozdě, zkoušel jste ledacos? Já jsem tak brouzdal na té střední škole, dlouho jsem hrál fotbal, ten jsem se vyprdnul, protože jsem měl nějaký problémy s kolenama, šel jsem dělat něco do vody, to mě nebavilo, tak jsem pak zkoušel všechno možné. A ten americký fotbal jediný se uchytil tím, jak vlastně to je organizace. Člověk do toho musí jako proniknout, protože na ten první pocit je úplně ztracený a vůbec neví, co se vlastně děje. Ale vlastně tou organizovaností, tou strategií, tím, jak je to technický sport, jak vlastně každá ta pozice dělá úplně něco jiného, tak mi to přilnulo k srdci a samozřejmě ten kontakt, který jsem jako asi vyhledával taky. Když na to kouká spousta lidí, kteří vidí ten sport poprvé, tak si řeknou, tam se ty frajeři zabíjejí, probá, co na tom je. No právě se jako frajeři zabíjejí, ale zároveň za nitky tahá trenér, který s nima hraje takový šachy, takže oni se prostě snaží navzájem trošku zmasakrovat, ale je to podle mě nejstrategičtější sport, který se v těch týmových sportech podle mě hraje. Když vidím, co za tím stojí a jak vlastně probíhají ty trenérské přípravy, třeba právě na ten Super Bowl, ten tým trenérů, co dělá za změny, tak to je opravdu taková jako dost komplikovaná hra. Vy jste samozřejmě ryze amatéři, přitom američtí hráči patří k těm nejlíp placeným lidem na světě. Neříkáte si, že to je trošku jiný sport, když to srovnáte? Je to úplně jiný sport a jako je potřeba si nalít čistého vína. Nemá smysl se s klukama z NFL nějak zásadně srovnat. Samozřejmě jsou tady kluci jako Pepa Fuxa, Karel Augusta, já jsem taky byl na nějakých výběrových kempech NFL Europe, který vlastně byl takový předkrokem do toho dostat se do Ameriky, ale ta cesta z Evropy do NFL je ohromně dlouhá a vlastně se pořádně Čechovi se nepovedla vůbec ještě, pár Evropanů tam vždycky jako se dokáže zaháčkovat, nejjednodušší cesta je přes vysokou školu v Americe, ale ta cesta přímo do NFL je ohromně těžká a je to fakt jiný sport. A říkal jste kempy v Evropě, jak to vypadá? To se sám přihlásíte nebo vám přijde pozvánka, protože o vás vědí, že jste dobrý?
On ten program už byl zastavený, ale bylo to právě, když to je tak 10 let zpátky skoro už a přesně chodili pozvánky podle výkonnosti, podle toho, kdo byl zajímavý a mladý, tak pak bylo nějaké fyzické měření, stejně tak, jako je v Americe Combine před vstupem do NFL, tak to samé bylo vlastně tady a potom nějaké herní dovednosti a pak se vlastně prostupovalo skrz jednotlivý herní kempy, až se člověk mohl dostat na practice squad jednoho z NFL týmu. A s jakým pocitem jste tam jel, jestli člověk má spíš obavy nebo si říká, hele, jsem dobrý, tak já jim to tady ukážu? Já jsem v té době byl hrozně ještě jako nepolíbený tím fotbalem. Za prvý jsem změnil pozici, posunul jsem se na receivera, do té doby jsem hrál ofenzivní lineu a tight enda jsem začínal vlastně první rok, což jsou pozice úplně jiný. A byť je to jeden sport, tak vlastně jsem tomu nerozuměl. A nerozuměl jsem té hře, takže teď, když se podívám zpětně, co oni tam po mě chtěli, tak mi to přijde jako úplně triviální věc. Ale v té době jsem to vůbec nechápal, potom jsem se to naučil za 2 dny, ale chvíli to trvá. A pak samozřejmě ta fyzická vybavenost, tady jsem nějak cvičil, ale nikdy mi nenapadlo, že bych to mohl posunout na takovouhle úroveň, protože prostě vlastně jsme se o tom nebavili, že tam ta možnost vůbec je. A ten dopis přišel dost jako překvapivě. Americký fotbal měl touhu pořádně zakořenit i v té profesionální podobě v Evropě. Hrálo se, týmy byly v Barceloně, v Německu, v Anglii. A na čem to skončilo? Je ta Evropa tak nepřátelská vůči americkému fotbalu, nebo ho nechápe? Já si myslím, že není. Že když se podívám třeba na ten program, který jede NFL v dnešní době, tak jsou vlastně ty mezinárodní série. V Londýně se hraje teď 4 zápasy na příští rok. Myslím, že jsou tak napsané 4 zápasy. Počítá se s rozšířením do Německa, jezdí se do Mexika, do Japonska. Takže NFL expanduje a chce pronikat na ty další trhy. Problém u NFL Europe, což byla ta soutěž před těmi zhruba 10 lety, bylo, že to byla vlastně jako přípravná soutěž a stejně hráli primárně Američani, kteří se nedostali rovnou do NFL. Zná 90% toho týmu NFL Europe byli stejně Američané, kteří se nedostali do NFL. A NFL jednoduše řekla, že to není pro ně dost perspektivní a že prostě těch hráčů z toho není tolik a že to nepotřebuje takovýhle program, takže to zavřela. Bylo to právě v době, kdy my jsme tam byli v tom posledním ročníku a Pepa Fuchsa, jakožto ofenzivní lineman, měl nejblíž k tomu dostat se do toho practice squadu, ale pak se ten program zavřel. Já jsem si našel, že vy jste dokonce spojil americký fotbal se svojí bakalářskou prací na FTS. Pročítal jsem si ji. Ježiš. No jo, jo, práce o historii amerického fotbalu, myslím, že to byl rok 2012, kdy jste to psal. Je to možný. A pro mě se tam objevila spousta zajímavých věcí, ale nevytýkali vám ve škole, no ty si vybereš takovýhle téma, to není nic těžkého, když to hraješ. No, já jsem to spojil právě s tou historií, že to bylo taková popisná práce a jako hlavním, nebudu prostě starý nic nalhávat, hlavním účelem té práce bylo jí napsat a udělat toho bakaláře, takže že bych jako potřeboval na akademický půdě obhájit kvality jako výzkumníka, tak to se nedělo, ale já jsem to vlastně pak rozšiřoval i na magisterskou a vlastně jsem popisoval to, jak to tady vznikalo, co se tady dělo. Dosáhl jsem si zase dal práci s hledáním vlastně prvního zápasu, který tady byl po válce mezi Army a Navy, když tady vlastně byly vítězní armády, tak to se hrálo na Strahově někdy v tom roce 50, nevím kolik, kdy tady byl tady ten slavný průvod. A takhle jsem to jako odstupoval vlastně od prvních zápasů po revoluci a jako práce s tím byla, ale že bych to někomu jako cpal jako nejkvalitnější čtení na víkendy, to ne. Vy jste zažíval tu, nechci říct úplně pionýrskou dobu, ale vlastně dobu, kdy se americký fotbal teprve etabloval na českém území. Je tam vidět výrazný posun v roce 2019? No, je tam vidět pro mě ohromný posun. Už jenom, když to vezmu ve sledovanosti v nějaký v obecném povědomí o fotbale, tak to vnímám ohromně. A když si vzpomenu na začátku, kdy jsme hráli teda za juniory v Prague Lions a trénovali jsme na Štěrkovém hřišti, to dneska prostě vůbec nepřipadá v úvahu. Samozřejmě ty podmínky pořád jsou výrazněji, než jsou třeba v Rakousku, v Německu, ve Francii, ale rozhodně se to rozvíjí. A když to se vztáhnu na svůj poslední domovský klub Prague Black Panthers, tak to je taky jako organizace, která vyrostla ohromně za těch 20 let skoro. Pořád jsou to ryze amatérské podmínky, nebo se dá i přilepšit si americkým fotbalem? Dá se si přilepšit. Jednodušší je vycestovat někam do Evropy, být jako krajanek, protože vlastně ta poptávka po hráčích je. Ale v Čechách to ještě není tak obvyklé, že by se kluby platily navzájem nějaké české hráče. Nicméně vždycky tady je nějaký profesionál z Ameriky, který je placen, nebo vždycky, většinou to tak bývá. Teď se neptám vyloženě na částku, ale jestli dostane tolik, že z toho může v klidu vyžít? Američan? Hmm.
Američan, jo, většinou dostane nějaký ubytování, zajištěný pohodlný život a kapesný. Jako není to na spoření si na důchod a pohodlný život, ale jsou to všechno vlastně mladí kluci většinou, kteří končí po vysoké škole, nedostanou se s fotbalem dál. A vlastně v Americe, když se člověk nedostane do NFL, tak tam není nic, tam není vlastně ta struktura profesionálního sportu v Americe je buď NFL nejvyšší, ale žádná druhá, třetí, čtvrtá, pátá divize tam není. Takže oni buď úplně skončí s fotbalem, anebo právě si po vysoké škole za cestu do Evropy dostanou nějaký kapesní, tak aby pohodlně vyžili a pak si najdou nějakou regulární práci už. Vy jste největší úspěchy docílil na postu quarterbacka, což když to přeložím do češtiny, tak něco jako rozehrávač, ten, který de facto určuje, co se bude hrát, jak se bude hrát, po konzultaci s trenérem nebo s tím celým trenérským stafem. A není to jednoduchá věc mít odpovědnost takhle vysokou? To určitě není. Já to jenom ještě doplním, že si myslím, že začal jsem mít největší úspěchy na pozici wide receivera, což je zachytávač přihrávek od právě quarterbacka, ale pak protože v českých podmínkách nebyl úplně quarterback, který by nějak dominoval, který slušně dominoval nebo obstál na úrovni na nějakým mezinárodním srovnání v národním týmu, tak se mě trenér nějak po nějaký dohodě přesunul na tuto pozici. Já jsem to samozřejmě vnímal jako ohromnou výzvu. Chtěl jsem si to vyzkoušet. Pak jsem teda trošku narazil, že to opravdu nebude tak jednoduchý, protože to není jednoduchý. Ale je to super zkušenost. Je to opravdu jako organizace celého toho útoku. Člověk má odpovědnost za celý útok. Dá se říct, že byste si vybral z těch quarterbacků, které máte možnost sledovat, kdo je vám tak typově nejblíž, nebo koho máte nejradši? Nejulíbenější quarterback můj nasledování je Aaron Rodgers, protože ten jako tou vybaveností a schopností dopravit někam míč, organizovat svůj útok je neuvěřitelný. A třeba nejsem moc velký fanoušek Patriots, ale zase to, co oni dokázali za těch posledních 20 let s tou organizací udělat, a je to nejúspěšnější dynastie podle mě v jakémkoliv profesionálním sportu. A prostě i když ho nemusím milovat, tak Tom Brady je podle mě nejlepší quarterback, který kdy hru hrál, byť nemá takové schopnosti jako třeba Aaron Rodgers fyzicky. Jak si stojí v roce 2019, řekněme, český národní tým amerického fotbalu? Já jsem viděl zápas v Maďarsku, ten poslední, který nedopadl úplně nejlíp, ale to je taky doba hledání, co po Dundáčku. To, jak to bude v roce 2019, se uvidí samozřejmě, když to zrekapituluji za ten loňský rok, tak se nastartoval nějaký nový program. Já jsem řekl, že už v reprezentaci se nemůžu prostě angažovat z rodinných důvodů. A já si nemyslím, že teďkon třeba současný head coach, že by to byl můj oblíbenec, ale prostě je to nějaký test a musí se mu dát nějaká šance. Se Slovenskem v loňském roce to zvládl, s Maďarskem to nezvládl. Maďarsko má třeba ohromně našlápnutý ten program národního týmu a jde nahoru rok od roku. S Maďarskem jsme hráli před 3 rokama, porazili jsme, teď to nevyšlo. Já si vždycky říkám, že je to náročné hrát americký fotbal z jednoho prostého důvodu, protože to je sport plný adrenalinu a testosteronu, v tom dobrém slova smyslu. Ale to sebou taky nese tu touhu praštit si do soupeře, trefit ho, složit ho, což v jiném sportu není. Tam je to považováno za faul, jakákoliv takováhle hra. Tady naopak se to vyžaduje, takže ten adrenalin tryská všemi pory. Je to tak, ale zase je to poměrně svázané pravidla. Není to tak, že by to prostě byla, já nevím, bitka na poli 2 11 členných manšaftů, který by se bez pravidel potkali. Ty hráči jsou prostě trestáni za to, když dělají něco, co nemají, což je prostě jakýkoliv násilí nadmíru pravidel. To znamená, žádný rány pěstí se tam nedá, žádný škrcení, žádný lámání. Prostě je to všechno fakt čistě hra. A teď mi řekněte, nakolik přijde, když se potřebujete dobře vybavit pro zápas? Helma, chrániče, boty? Boty jsou v podstatě stejné jako na fotbal. Jsou to prostě kopačky. Samozřejmě mají modifikace nějaký, je tam trošku větší vrstva, protože nekupem do míče téměř nikdy. Je tam víc kolíků, kde se měníme směr, ale to jsou normální kopačky, to není potřeba nějak jako dramatizovat. Pak jsou tam chrániče na kolena, na stehna a na boky a na kostrč. A nejdůležitější je samozřejmě helma a ramena. A helma podle mě je nějakých 10 000 korun, ramena plus minus taky možná trochu levnic. Výhoda spousty klubů je, že to vybavení mají a že vám jsou schopní půjčit, takže to člověk nepotřebuje zainvestovat, když si to chce jako vyzkoušet. Není trošku demotivující, když hrajete americký fotbal a přitom člověk musí vědět, že kdyby sem přijel tým sestavený, řeknu, z druhodivizních univerzit, tak ten přátelák tady vyhraje 60-3, když to dobře dopadne.
Já ani ne, protože je to, když prostě hraje na vesnici někdo třetí divizi, tak prostě hraje fotbal, protože má radost té hry a je to prostě sport krásný. A vůbec jako mi nevadí, že to někdo hraje někde líp a někdo to zase hraje někde mnohem hůř a prostě ať se tam hrajou ty lidi, když je to baví. Takže stejně tak to tady baví mě, tak proto jsem to tady dělal a proto to dělají ty lidi okolo a je tam prostě skvělá parta lidí. Většinou je to pořád relativně malý sport, takže víceméně ta komunita v České republice se zná skrz a prostě si vybrali všichni tenhle sport a dělají ho. Já jsem to bral i z širšího pohledu, jestli potom člověka nezamrzí, že tady chybí něco, jako je výchova ani ne dorostu, ale už třeba mladších, 10letých, 11letých. Já myslím, že se to zlepšuje, že právě teď se dělají jako akademie zrovna u Prague Black Panthers a to mají na starosti kluci, který mají juniorku Honza Štygler s Danem Baložovičem, tak vlastně přidávají ty mladší ročníky do flagu, což je nekontaktní forma amerického fotbalu a vlastně se to posouvá. Třeba ten flag je zrovna krásný sport na základní školy do tělocvičen, kdyby prostě se to, protože to je nekontaktní. Vy jste přednedávnem ukončil aktivní kariéru, nejenom reprezentační. A pak se přiznám, že mě i překvapilo, když jsem si přečetl, že potřebujete víc času věnovat rodině a práci a teď jednou jako Pražák budete hrát ve Znojmě. No to překvapilo víc lidí, včetně mé ženy. A prostě ještě asi nenastal ten čas, kdybych byl úplně ochotný to pověsit na hřebík. A já jsem vlastně Prague Black Panthers se posouvají do rakouské ligy, což je úroveň výš, než jsme hráli. Já jsem věděl, že bych to nezvládal na pozici quarterbacka, na pozici receivera zase, nebo i na pozici receivera to vytížení bylo extrémní. A viděl jsem, že ten tým se potřebuje posunout a že Američan na pozici quarterbacka pro ně bude lepší. Takže jsem řekl, že prostě nechci a vůbec mi nenapadlo, že bych měl hrát někde jinde. Mám dvě malé děti, nemám čas trénovat přes týdny, potřebuji prostě pomáhat trochu doma, fungovat v víkendech. No a pak přišlo Znojmo, kde hraje právě Pepa Fuchsa, který skončil v Rakousku, mě tam zavolal, že trénuji jenom o víkendu občas, že tam prostě je hezky, je tam taková pohoda, já tam nějaký zrek. No. A já tam vlastně můžu přijet na víkend s rodinou, nějak tam pobejt, do toho odehrát zápas. Výkonnostně je to určitě krok dolů, nebude to prostě to tak kompetitivní, ale zase tam budu mít větší svobodu v tom, že tam budu i ofenzivní koordinátor, budu to dávat nějak dohromady. Co pak o to? Video používá celá řada dalších sportovců, to je jasné, i při fotbale, při hokeji, ale nedá se to určitě srovnat s tím, kolik času musíte u videa strávit vy. Je to tak a je právě kouzelné, teď když se zase vrátím oslým můstkem k tomu Super Bowlu, tak je kouzelné sledovat, jak ty týmy a teď, ale do toho vlastně nevíme skoro vůbec po tu pokličku, co oni tam připravují a co vaří. Ale teď třeba, když se vrátím do toho konferenčního finále, kdy Saints zahráli fake punt a zahráli to na základě toho, že viděli, že jeden hráč prostě fláká v obraně tu svoji pozici a že při té jedné akci, když tam je, tak prostě třikrát to v těch předchozích zápasech udělal tak jako na půl a oni přesně na to se připravili a vyšlo jim to a díky tomu vlastně dali svůj první touchdown. Takže to jsou jako neuvěřitelná mašinérie prostě lidí a tým lidí, který sleduje ty videa a dělá rozbory na každého hráče, kouká na jeho slabiny prostě a snaží se najít způsob, jak toho využít. Tak my samozřejmě tady v malém rybníčku v České republice na ty videa koukáme taky, ale kouká na to, jestli třeba tři trenéři, aby se připravili a spíš se soustředíme na to, aby jsme opravili vlastní chyby. To je největší frustrace quarterbacka, když spoluhráči nedělají to, co mají, protože zavoluje pak ten quarterback a prostě hodí míč na místo, kde má být receiver, on tam není, ale interception jsem hodil já a všichni koukají, proč se hodil interception. Máte to ve statistikách? No, ne, že bych jako z toho nějak truchlil, že prostě já vím, že to byla jeho vina, ale to je vlastně největší frustrace, kterou já jsem měl někdy, prostě když mý spoluhráči někteří, ne, samozřejmě většina to uměla, ale když někdo prostě se nenaučil playbook, to je podle mě neomluvitelné. A ty hodiny jako na pozici quarterbacka u videa strávený jsou ohromný na pozici trenéra taky, takže teď jsem přišel do pozice trenéra a quarterbacka zároveň, takže se to asi nezmenší. Playbook je důležitá věc, respektive ta nejdůležitější, seznam akcí, které se musí všichni hráči naučit. A určitě týmy, které jsou v Super Bowlu, budou mít playbook trošičku rozšířenější oproti třeba Black Panthers nebo znojmských rytířů. Když to vezmu ze Znojma, tak náš útočný playbook bude mít třeba 20 stran, u Black Panthers to bude třeba 60 stran a v NFL to bude třeba 300 až 500 stran. Jako. U nás třeba ten název té akce má
tři, čtyři slova. Je to formace, typ akce, prostě kam se buď se běží nebo hází a tím to končí. V NFL se pak vlastně ještě označují jednotliví hráči, kteří jako mají změnu a mají třeba možnost změny jenom a jako jenom slovně vlastně předat tomu týmu, že většinou to vypadá, že quarterback v hadlu zahlásí tu akci, tak my se to řekneme v rámci třech slov, NFL to může třeba 15 slov. On to vlastně je i těžko sledovatelné z té televize, protože vlastně vy sledujete to, jak ten quarterback tam řve, ale já jako komentátor to taky nevím, protože to nemůže vidět obrana, co on řve. Takže půlka z toho, ale z mý zkušenosti většinou to jsou jenom prázdné slova a někde tam je zaklíčovaný něco důležitého pro ty spoluhráče. To znamená, že on bude říkat třeba zelená 26, zelená 26 a teď tou šestkou označí někoho, jo? Nebo zelenou řekne, nakolik se bude rozehrávat. A pak tam samozřejmě má ještě jako možnost změny úplně na line of scrimmage, to znamená, že řekne jakékoliv slovo, třeba jabko, a jabko bude znamenat, že hrajeme úplně jinou akci. Ale vy jako obrana nevíte, co znamená pro ten konkrétní útok jabko. Když se vrátím k Super Bowlu, protože už je to jenom pár dní, které nás od něj dělí, tak koho vy budete favorizovat v tomhle finále? Já trošku si myslím, že jsou favoriti Patriots. Jak jsem je odepisoval na konci základní části, protože prostě přišli od Joshe Gordona a ten útok byl takový nějaký, tak prostě to, co zase dokázali teď v tom posledním finále, Tom Brady prostě, když bylo potřeba, tak zahrál přesně to, co potřeboval. A myslím si, že obranný guru Bill Belichick připraví těžké pole na útočení pro Jareda Goffa, což je velmi mladý quarterback. A Belichickovi to proti mladým quarterbackům vždycky šlo. Doufám, že to bude super zápas. Ty konferenční finále byly asi dvě nejlepší, to je vlastně semifinále do Super Bowlu, dva nejlepší zápasy, které jsem viděl v takhle vypjatém momentě. Oba šli vlastně do prodloužení, takže já se na Super Bowl ohromně těším. No a myslím si, že malinkou výhodu mají Patriots, protože už tam prostě xkrát byli, mají zkušený tým, zkušeného quarterbacka. Byli vlastně loni, kdy to těsně nevyhráli, že jo. Tohle slyším rád, protože já jsem 25 let fanda Patriots, takže já jsem spokojený s tuhletou předpovědí, za kterou děkuju Honzovi Nudáčkovi stejně tak jako za dnešní návštěvu. Děkuju pěkně. Taky díky. Mějte se hezky. Tohle byl doposavat poslední díl Ušáku. Pokud chcete vědět, kdo se do mého milovaného křesla ponoří příště, tak odebírejte tento kanál na YouTube. Tuto cestu bych vám doporučil tak jako tak. A taky se můžete podívat na Facebook anebo na Twitter a jestli si chcete popovídat, tak vám nabízím hashtag Ušák Talkshow. Mějte se fajn.